Ať to pak ukáž. To ani nevytočím. Tak jedem. No, já jdem to zkusit, ještě to málo. Mí a říkej. 3, 2, 1, start. To bylo docela přesně. Ježiši, vole, co to je? Zmizela bojka. Ježiši, vole, to je kámen. Jak se leje? Já taky. Ale tak budeme vždy zpátky do toho kanálu. Oh,